31. výročí dostala základní škola Ležáku nový oranžový kabátek. Radost z její veselé barvy mají nejen žáci, učitelé a další pracovníci školy, ale každý, kdo u ní bydlí nebo kolem ní jen tak projde. Na oslavu 31. narozenin, která se konala ve středu 30. září od 8 až do 12:30, byli pozváni nejen všichni školáci spolu s učiteli, ale i zástupci firmy, která dětem školu oblékla, zástupci města Hlinska a hlavně děti z mateřských škol z Hlinska a z Pokřikova. Den začal vyhlášením výtvarné soutěže Balónek 2015. Děti ve třídách vyráběly balónky a balóny různými výtvarnými technikami a jimi pak vyzdobili tělocvičnu. Žáci z vyšších ročníků zatím nafukovali balónky pro děti ze školek. Ty přišly v doprovodu svých učitelek o 9:30 a přivítal je pěvecký sbor Šviháci. Spolu se školáky si vyrobili skládanku z papíru ve tvaru i barvách Ležákovky a polepili si ji barevnými balónky. Poté všechny děti ze školky i ty menší z prvního stupně dostali oranžový balónek a na prostranství před vchodem školy vyvrcholila narozeninová oslava. Došlo i na přání. Hodně štěstí popřáli Ležákovce její ředitel Tomáš Louda, starosta Hlinska Miroslav Krčil a nakonec i Libor Jindřichovský, který měl proměnu školy na starost. Pěvecký sbor Hlásek zaspíval dvě písničky, děti si držely balónky v rukou, aby jim v ledovém větru neulétly a pedagogický sbor vypustil 31 balónků pro štěstí. Balónky se rychle vzdalovaly, ale slavnostní nálada přetrvala. Program pokračoval ve vesele vyzdobené tělocvičně. Tam se utkalo 5 barevných družstev v různých sportovních a hlavně vtipných disciplínách. Soutěžíci podávali obdivuhodné výkony a ostatní jim naplno fandili. Užívali si školu jinak než ve všední den a oslavu zakončili diskotékou s písničkami na přání. S přáním se přidáváme i my. Hodně štěstí, Ležákovko. 10, 9, 8,